Já jsem tady před chvílí teda na pozvání pana prezidenta, jsem navštívil tady pana prezidenta. Musím říci, že zdravotní stav je dobrý. Proběhla velmi věcná diskuze nad současnou politickou situací, nad situací před volbama. Samozřejmě proběhla i diskuze o povolební situaci. Dotkli jsme se i situace ohledně Afghánistánu. V podstatě ta diskuze probíhala i nad tím, v případě, že by SPD uspělo a v případě, že by záleželo na našich hlasech sestavování další vlády, což já jsem samozřejmě na to řekl, že to musí rozhodnout teprve voliči, že je teprve před volbami, tak jaké by byly zásadní podmínky pro nějakou diskuzi. A já jsem tedy sdělil, že jednou ze zásadních podmínek SPD je, aby ve vládním prohlášení budoucí vlády, pakliže by SPD skutečně na to mělo mít vliv, ale to rozhodnou voliči, tak bude referendum, zákon o referendu, včetně možnosti referenda o vystoupení z Evropské unie, případně z NATO. Já vím, a o tom jsme hovořili také, že pan prezident nemá problém s tímto bodem, že také je zastáncem tohoto referenda, takže jsem požádal pana prezidenta, zdali by to taky sdělil panu premiérovi Andreji Babišovi, protože pakliže by SPD mělo být součástí této povolební diskuze a my bychom určitě chtěli být součástí vlády, protože jenom tak můžeme prosadit program, za který nás volí voliči, můžeme ho prosazovat s větší silou, tak by to byla ta důležitá, dá se říct, nepřekročitelná podmínka pro nás, aby jsme posílili demokracii v České republice, aby jsme se dostávali k tomu, aby občané mohli mít v zásadních otázkách poslední slovo a to přesně prosazuje SPD. Jinak, co se týče Afghánistánu, tak tam byla shoda, že je to velká ostuda NATO, protože já to považuji také stejně jako pan prezident a jsem rád, že jsme se v tom shodli, že to je selhání NATO a samozřejmě to zbuzuje potom z našeho pohledu přesně se potvrzit naše otázky, zdali vůbec má tento svazek budoucnost, pakliže tímto způsobem přistupuje k té své činnosti. Hnutí SPD je známo tím, že nechce, aby se česká armáda účastnila zahraniční misí. Myslíme, že by se měla strategie české armády změnit na obranu českého území a obranu českých občanů. V neposlední řadě bych ještě závěrem chtěl říct takovou zajímavost. Ptal jsem se pana prezidenta, pravda, ptám se ho na to pokaždé, jakým způsobem procentuálně odhaduje výsledek ve volbách, protože má samozřejmě zkušenosti a je to známý prognostik, takže mám tady na papíře přesně poznamenaná ta procenta, která přesně u jednotlivých stran pan prezident odhaduje, že takto dopadnou za necelé 3 týdny volby. Ta procenta si nechám pro sebe a jenom budu pečlivě sledovat, jakým způsobem se pan prezident prognosticky trefil. Takže to bylo takové na závěr, kdy jsme se samozřejmě, jsme si tohleto říkali vzájemně a jsem skutečně zvědavý, jestli se pan prezident trefí a myslím, že bude relativně blízko. Klára Bazalová, Česká televize, dobrý den. Kdybyste ještě mohl více rozvést tu debatu o rozpočtu, jak jste se s prezidentem v tomto ohledu shodovali nebo neshodovali, protože on naposledy, když to projednával s paní ministryní, tak byl velmi kritický. Dnes podle slov paní ministryně se o jakémsi možném vetu nebavili. A pak bych vás poprosila ještě o váš názor nebo postoj, protože podle šéfky státní kasy prezident považuje růst platů ve veřejném sektoru maximálně o inflaci, že je to podle něj maximum možného. Tak váš postoj k tomu. Děkuji. Tak my jsme se o rozpočtu nebavili vůbec. Takže v podstatě to nebylo tématem a obsahem naší diskuze s panem prezidentem. Takže k tomu se více nemohu vyjádřit, protože jsme se o tom, toto téma pan prezident v rozhovoru se mnou nenastolil. Co týče zvyšování těch platů, tak náš názor je, že by se měly zvyšovat platy nejen ve veřejné sféře, ale že by se měly zvyšovat platy všem zaměstnancům i v soukromé sféře. Proto, co se týče veřejné sféry, my určitě souhlasíme s tím, aby se ten platy zvyšovaly minimálně o tu inflaci. Je potřeba hlavně nezapomenout právě na ty potřebné profese, to jsou záchranáři, policisté, hasiči a další, protože to jsou profese, které jsou nutné vůbec pro fungování státu, aby byl zabezpečený vůbec běžný chod státu. Ale my zároveň navrhujeme, aby se zvyšovaly platy všem pracujícím lidem, to znamená náš návrh zní, aby se například zvýšila odečitatelná položka na dítě.
To znamená, aby všechny pracující rodiny s dětmi, nehledě na to, zdali pracují v soukromé nebo v privátní sféře, aby měli v peněženkách více. A z tohoto pohledu se hrdě hlásím k tomu, že i díky hlasům SPD, a hlasovali jsme proto jenom pouze 3 strany, se zrušila superhrubá mzda, takže i díky SPD, a my jsme to měli v programu zrušení superhrubé mzdy, mají všichni pracující lidé v podstatě mají plošně, jim zbývá i už v současné době více peněz v peněženkách, ale je potřeba ty platy samozřejmě postupně zvyšovat právě těmi kroky na konkrétní adresnou podporu pracujících rodin s dětmi nebo pracujících lidí. Děkuji. Další dotaz? Prosím. CNN Prima. Televize Prima. Dobrý den, pane předsedo. Říkal vám pan prezident, jak se cítí, jak mu je pár hodin po propuštění? Tak já jsem se na to sám ptal a opakovaně jsme o tom mluvili, protože samozřejmě pan prezident má svůj věk a má právo na to. Mít nějaké nemoci. Ono, když já vidím tu veřejnou diskuzi, tak mi připadá, že ta diskuze probíhá, jako kdyby panu prezidentovi bylo 30 let nebo 40 let, ale panu prezidentovi je přes 70 let. Takže probírali jsme to. Já myslím, že pan prezident je v dobré kondici. Samozřejmě hovořili jsme i o určitých, řekl bych, soukromějších detailech, ale ty si nechám opět pro sebe, protože, jak známo, tak se známe s panem prezidentem delší dobu. A doufám a myslím, že to bude tak správně, že pan prezident bude připraven a hovořili jsme o tom, že chce být připraven právě na ta povolební vyjednávání. Konkrétně hovořil pan prezident o tom a mluvili jsme o tom, že právě ten nový volební zákon, o tom jsme spolu hovořili, způsobuje situaci, že ten výsledek voleb může být ještě těsnější, ještě poměrnější, takže ta jednání mohou probíhat velice dlouho. To znamená, právě proto se pan prezident byl zotavit v podstatě, ne zotavit, ale byl v podstatě na té kontrole a aby byl plně připraven a plně ve formě vlastně na ta povolební vyjednávání. Mimochodem mě zajímalo i mnohem více detailů, které si do značné míry musím nechat sám pro sebe. Například pak, když ČSSD jsem se ptal, by neuspělo ve volbách, což zatím vypadá, tak co bude vlastně s ministry za ČSSD, protože vzhledem tomu novému zákonu samozřejmě se to může táhnout velice dlouho do jednávání o nové vládě a já jsem sdělil, že pro mě je samozřejmě nepřijatelné, aby tady půl roku třeba byli ministři ČSSD ve vládě, přestože ČSSD už nebude ve sněmovně. Takže i toho jsme se dotkli a s panem prezidentem jsme o tom hovořili, jaký je jeho názor, ale to si opět musím nechat pro sebe. Další dotaz nevidím, děkujeme za pozornost. Děkuji, mějte se hezky, naschledanou.